Jan Sichra obsadil ve skýtu na evropských hrách 5. místo. Jane, jaké jsou vaše první dojmy? První dojmy, já jsem to hodně blízko, ještě blíž než na světovém poháru Falainu, blíž než na světovém poháru na Kypru, ale prostě nemám štěstí. No. Chtěl jsem to tady v tom větru prostě střelit rychle, aby to bylo na tutovku, bylo to hop nebo trop, a bohužel to byl trop, takže se nepovedlo. V tom rozstřelu bylo to jenom o tom štěstí, jak říkáte, nebo tam foukl vítr, co se tam stalo? Ne, já jsem chtěl rychle a asi jsem na ty oba dva holuby zastavil, protože jsem to chtěl střelit opravdu rychleji než normálně a tím pádem se to stalo, takže byla víceméně moje chyba. Ten vítr je opravdu velmi silný, jak ovlivnil tu soutěž? No tak celkem v té základní části jste viděli sami, že to vliv na ty výsledky jen moc nemělo, ale teď ve finále samozřejmě proti ženským se to zdá, že ty výsledky byly nižší nebo byly nižší a to je tím, že se tam střílejí ty opačné dvojstřely, ty jsou hodně těžký, takže v tom finále se to projevilo. No. To konečné 5. místo berete spíše jako neúspěch nebo úspěch? Nevím, jak to říct. Být pátý na evropských hrách, prostě co si člověk může v té konkurenci přát lepšího. No. Byl bych spokojenější, kdybych měl aspoň kvota pac, nebo ještě spokojenější, kdybych měl placku a k tomu ještě kvota plac. Takže jako pocity nejsem zklamaný, ale přál bych si něco víc. Ovlivní tenhle závod nějak vaše další rozhodování, co dál? Ne, plán zůstává stejný, my se teď budeme připravovat hned, jak se vrátíme na mistrovství Evropy, tam budou další 3 kvota placi, takže se budeme snažit získat tam, konečně něco urvat a budeme bojovat dál, takže prostě sezona pokračuje, zatím nic nekončí.